Zdravím, zase po delší době. Dneska bych vám chtěl ukázat takovou jednu moji specialitku, kterou vy sami můžete převést zase do toho svýho. Jo? Nemusíte to dělat vyloženě z těch surovin, co budu dělat já. Chci vám ukázat, že se prostě nechá dělat trošičku něco i jinak. A já budu dneska ukazovat pečení holoubátka. Tady nějaký holoubata. Takže pečení holoubata s nádivkou. Bramborový knedlík z brambor, ne z pytlíku, a k tomu udělám kedlubnový zelí. Jo, kedluben jsem si vypěstoval na zahrádce, jsou to ty takový ty velký, ty goliáši nebo giganti, jak jim říkají. Vynikající věc, nejen takhle zasyrova se to nechá jíst, jak říkám, kedlubnový zelí, cokoliv s tím můžete dělat. Výhoda je, že ve sklepě to vydrží strašně dlouho, jo, až do jara, vlastně než se oteplí, dokud to nezačne vyrášet nový lístečky, takže to zelí, teda to také dubna je prostě použitelná i pořád. Takže já se tohle teď malinko trošičku zesumíruju a začnu tou nádivkou, kterou budu plnit do holoubat. Mezi tím si dám vařit brambory na ty knedlíky a připravím si tu kedlubnu na to zelí. Knedlíky potom vlastně budete mít v samostatném videu, jo, ty budou jakoby video zvlášť, protože aby jsme to všechno vymíchali dohromady, bylo by to video zbytečně dlouhý. Takže po tuhletu chvilku vypínáme kameru a připravím si tady věci na tu nádivku a budeme prostě ukazovat veškerý ten postup. Začnu teda tou nádivkou. Nakrájel jsem si tady dva rohlíky. Vždycky je lepší použít nějaký starší, aby se moc, aby prostě drželi trošičku pohromadě. Takže dva rohlíky, tři vajíčka. Osolíme. Sousolí opatrně, protože rohlík sám o sobě samozřejmě slané je. Dáme tam trošičku pepře. Majoránku. Kdyby se to dělalo v nějakém vegetačním období, tak samozřejmě ze zahrádky nějakou náť, jo, nějakou prostě něco zeleného, aby to hezky vypadalo. No a celý to prostě promíchám, jo. Aby se to vajíčko pěkně vpilo do toho rohlíku. Tady samozřejmě neukazuju nic světoborného, ale protože se dívají na moje videa i lidi, kteří třeba s tím vařením začínají, tak myslím si, že pro ně se to hodí, jo. Tak, pěkně zamíchat. Můžeme klidně i rukou, to je úplně jedno. No, aspoň líp se nám dostane to vajíčko od toho rohlíku. Nechám to teď chvilinku ležet, já nevím, řeknu 3-4-5 minutek, aby ještě to vajíčko se do toho rohlíku pěkně nasáklo a za chvilinku budu pokračovat. Nádivka je odpočinutá. Udělal jsem si tady 5 takových malinkatých kopiček, abych do každého toho holubka dal přibližně stejně. I když ne každý holub je úplně stejně velký, ale tak nějak aspoň by to bylo třičku od voka. Tak a teď začnu plnit. Holubek má samozřejmě menší bříško, takže se tam to zase tolik nevejde. Nehledě na to, že potom, až to budeme péct, tak je jasný, že to vajíčko tam jakoby nakyne, takže ono nám to ještě poleze ven, jo. Takže zhruba takhle. Jeden holubek. No ani tohle se ani třeba nechce vejít. Žíce pomalu. Takže to tam nějak nahňácáme. No, když budete péct třeba kuře, tak samozřejmě
naprosto stejným způsobem, akorát ty nádivky samozřejmě budete potřebovat víc. Je to tam nadspar toho hrudníčku. Měl by to tak, aby to tam bylo vidět, aby tam byly vidět jenom takhle moje ruce před kamerou, ale aby to tam trošičku bylo vidět, co dělám. Tak, mám tady posledního, tady to je nějaký menší holoubek. Nádivka je zdělaná, takže holubky si tady teď budu poskládávat nějak, že se mi sem dobře vešly. Samozřejmě nezapomenu osolit. Není třeba ze všech stran, protože se nám to bude vypejkat, že jo, a ta slu se dostane i dolů. Tak. Jo, teď jenom trošku pokmínujem. Tak. Nepatrně to podleju vodou. Skanička od těch vajíček, jo, tak si nalekejte, že tam je. Tam jsou bublinky. Není to žádný jar. Tak stačí trošičku. Přiklopíme. Zapneme troubu. Na nějakých těch 150 stupňů a necháme to tam běžet. Takže k přípravě kedlubnového zelí. Samozřejmě máme kedlubnu, kterou musíme očistit. Takže uřízneme, nebo spíš okrájíme šlupky. Vidíte se, jak to krásně drží, jak je to, jak je dubna tvrdá, přitom není dřevnatá. Tyhle ty kedlubny prostě mají tu vlastnost, že nedřevnatí. Jo? Takže tímhle tím způsobem si to očistím. Tak, kedlubničku mám očištěnou, nakrájel jsem si na nějaký takovýhle porce a teď ji budu strouhat. Tak jako když se koupí strouhaný zelí. Takže na strouhadle klasicky a jedu. Tak, toto strouhání bude samozřejmě chvilinku trvat, takže vypneme kameru, ale chci vám jen ukázat, jak to vypadá. Podívejte se, už takhle na první pohled není jak poznat, jestli to je zelí, nebo je to také kedlubna. Možná trošičku na barvě, jo, to je jasný, jo. Takže já si to tady takhle nastrouhám. Až to budu nastrouhaný, tak vám se řeknu, co dál. Takže kedlubnička je nakrájená. Podívejte se na tu nádheru. Teď musíme tu kedlubnu vařit. To znamená, zasolíme. A opět budeme solit jenom opatrně, když tam toho máme hodně. Protože potom ještě do toho přijde něco slaného a to vám ukážu potom, až na to přijde čas, jo? Nechci předbíhat. Takže zasolíme
odlejeme trošku vody, jo, ono se ještě hodně odpaří, přiklopím, dám vařit a budu to vařit opravdu jenom pozvolna. Jo, takže to dám i na malou potínku a vlastně to, tu krydlubničku tam budu jenom, jak se říká, dusit, jo, až do té doby, dokud to nezměkne, jo. Bude to trvat opravdu chviličku, nebo chviličku, jako v uvozovkách chviličku, bude to trvat delší dobu, jo, takže je třeba zároveň to tam dávat přibližně s těma holoubátkama nebo s kuřetem podle toho, co budete péct, protože ta příprava prostě vyžaduje delší dobu, jo, takže chviličku se mezi v uvozovkách, jo. Takže takhle to necháme a až to změkne, tak zase si řekneme dál. Tak, kedlubničku máme měkkou, je z toho vyvařená i ta voda, protože jsme to měli malinko pootevřený. A když jsem říkal, že do té kedlubny nebude dávat moc soli, nedával jsem tam ani vůbec žádný kmín. A to z toho důvodu, že to tam dodám teď a dodám to tam tím způsobem, když si otevřu tady ty moje hloubky, pozor, ať to nespálíš. Tak. A já teď vezmu ten výpeček, tady co mám, a tak toho tam naleju. Tak. Nepatrně, opravdu jenom nepatrně, trošičku to ještě znova podleju trošku. Malinko. Tak, aby se nám to nepřipalovalo. Tak. Ještě chvilinku to tam nechám s poklicí, protože vidíte, že nádívka už bude téměř hotová, že už nám krásně nakynula to vajíčko. Takže nechám to ještě s poklicí chvíli a za chvilinku tu poklici odklopím a budu to dělat jenom prostě bez poklice, aby jsme tam udělali krásnou šupičku na tom hloubátku, což je i to pořádko. Jo, takže teď přiklopíme zelíčko, necháme provařit jenom ten výpeček s tou kedlubnou a za chvilinku začneme zahušťovat. Takže do zelíčka jsme nalili výpek z těch holoubat. Pokud budete mít kuřátko, tak výpek z kuřátka, to je jasný. Jinak když se vrátím k těm holoubatům ještě, tak mi napadlo, protože samozřejmě málo kdo ty holoubata má, ale ty holoubata se dneska nechají koupit. Není to teda nic lacinýho, jo, opravdu se to pohybuje, já nevím, v řádech 100 korun za jedno holoubátko, jo. Takže je to takový luxusní zboží. Nicméně můj recept můžete použít jak na houbata, tak na kuře, prostě je to jedno. Tak a teď přejdeme k tomu zelí, takže tady máme ten výpeček, jo, jenom to necháváme lehounce, prostě to tam, aby nám to moc nevřelo. A musíme to zelíčko zahustit, takže uděláme jíčku. Takže jasně, vezmeme si sádílko, kdo má svoje domácí, dobře, když ne, použijeme to, co koupíme v krámu. Takže sádlo už rovnou dáme na plotínku, tak se nám rozehřejvá. Holoubata jsou opravdu liboví, takže my do toho zelíčka můžeme použít klidně toho sádla víc. Ještě jsem chtěl říct, když budete třeba péct něco masnějšího, nějaký třeba bůček nebo nějaký maso, tak samozřejmě se snažit na tu jížku dávat co nejméně sádla a nebo klidně zahustit vyloženě jenom moukou s vodou, takzvanou Ameriku. Už jsme si ukazovali, takže v mých videích ji najdete, jo. Takže já to tady nechám rozpustit a do toho rozpuštěného sádla přidám mouku. Zase říkám, je to recept, návod
pro toho, kdo to v životě nedělal, protože pro každou hospodinku udělat jíšku není samozřejmě žádný problém. Tak, sádlo je rozpuštěný. Dáme hladkou mouku. Do toho mýho množství bych typoval, že to můžou být tak 4 lžíce. Buďte trošku opatrnější. Ne jako já. Tak. A vlastně omastek s tou moukou necháme probublávat. Tak, musíme stlumit trošičku plamínek, aby jsme to nespálili. Tak a já jí mám ještě tu jíšku hodně, hodně hustou, takže tam budu přidávat sádlo, takže to si to sundám z toho horkýho. Ještě tam přidáme, aby se nám to nespálilo. Tak. Tak a tuhle tu jíšku buď můžeme nechat v celku takhle, ono nepotřebujeme úplně dosáhnout nějaký zlatavý nebo tmavý barvy u jíšky, která jde do zelí, protože to zelí samo o sobě je samozřejmě světlý, nebo zelí, v našem případě je to kedlubna. Jo. Tak, teď už to má tu správnou konzistenci. Jo, můžeme na mírném plamínku ji prostě udělat do tmavá, ale jak říkám, v našem případě je to zbytečný. Kdybychom dělali guláš, který jsme mít tmavej, tak samozřejmě ta jížka bude daleko tmavší. Jo. I když, co se týká guláše, tak tam ten postup já mám trošičku jiný, než zahušťovat vyložně takhle jížkou. Jo. Takže jestli na ten guláš někdy dojde, tak vám to ukážu. Jo, takže v mém případě na zahuštění zelí to opravdu stačí. Jo, nepotřebuji to dělat do tmava. Takže vypneme a přijdeme k zahuštění toho té kedlubničky. Zvýším si tam trošičku plamínek. Tak. A je třeba dělat opatrně, aby jsme prostě to nepřehustili. Jo. Takže budeme přidávat takhle jíšku, nějakou dáme. A uvidíme, co nám to udělá. No, já myslím, že jsem se trefil, že ta konzistence akorát zase z mýho pohledu, jo. Někdo to může mít rád hustější, někdo to může mít rád řidší, ale v tomto případě si myslím, že hustější snad ani, už ani nejde. Jo? Tak. Teď to necháme malinko provařit. Na to všechno krásně spojilo. A samozřejmě musíme zelíčko kedlubnový dochutit. To dochucení zase je na každém, kdo to má rád. Jo? Někdo má radši kyselejší, někdo sladší. Jo, takže tohle je prostě třeba dělat s citem a hlavně pořád ochutnávat podle toho, jak to máte rádi. Jo. Jo, vidíte, že i nějaký ten kmín tady je, který jsem tam původně nedával, protože to mám z toho výpeku. Nicméně chuť toho kmínu v tom obsažená bude, i když na pohled se zdá, že tam ten kmín není. Tak, já si tadyhle vezmu trošičku cukru. Sůl, přisladím. Dáme tam i ocet. No, ten ocet nám to zase zpětně malinko naředí, musíme třeba počítat.
ten mocet je dobrý prostě nechat malinko tam probublat, aby se odpařilo takový to, co se nám tam nelíbí. Uděláme ochutnávku, jenom také to tady projedeme. Ještě můžu malinko, ale říkám, to je podle mýho, jo? Malinko přiodstit. Trošku přisladit. Teď by to mělo být akorát. Samozřejmě někdo může mít rád zelí, který není dohušťovaný, jo. To znamená, že vůbec nemusíte používat jížku, jo. Můžete ho prostě nebo z něho nechat odpařit tu tekutinu a mít to takový hodně sypký, jo. Ale my to máme rádi prostě takhle, no. Jo. Takže ochutnávka. Za mě hotovo. Takže teď já mám kedlubnový zelí hotový. Takže vypínám. Dám ho někam na stranu. Nechám ho ještě malinko dojít jenom tak pod pokličkou. Co se týká té zbylé jížky, tak samozřejmě teď momentálně nemám kam bych jí dal, ale pamatuju si, když jsme byli hodně malí, hodně, opravdu hodně malí, a máma vařila a ta jížka jí zbyla, tak po vychladnutí, nebo po těsně předtím, než vychladla, ale byla teda osmažená do červená, jo, tak jsme si jí mazali na chleba. Jo. Zkuste vyzkoušet, uvidíte sami. No. Tak, takže zelí máme hotový. Holoubátka se nám pečou, ty budou hotový za chviličku taky, takže za chvilku budeme servírovat. Tak, holoubátka máme pečený, pojďte se, jak to krásně vypadá. Nádivka, která vyšla i z těch bříšek ven, to je tím, jak prostě tam nakynuli ty vajíčka. Barvička je úplně suprová, pokud nokam se tam vůbec je vidět, snad jo, těžko říct. Takže já to teď nadám na talíř, abyste viděli, jak to vypadá. Takže tady máme fendíky. Takhle, nějak je tam dáme. Já jsem původně myslel, že nebudeme dělat žádnou ochutnávku, protože tady na té ochutnávce není něco, vůbec něco. Ale Eliška trvala na tom, že ochutnávku chce dělat. Takže tady sem dám jednoho holoubka, asi toho nejmenšího, ne, že bych jí chtěl dát toho nejméně, ale přeci jenom je to ještě malý děcko. Tak, kedlubnový zelí. Tak, a tady si nám máme trošičku vejpeku. Jeho malinko, tak jenom takhle ty knedlíčky. Je to nádhera, pojďte se na to, jo. To zní jakýkoliv strany. Prostě nemá to chybu. Samozřejmě, jak jsem říkal, místo holoubátka můžete použít kuřátko nebo prostě jakoukoliv drůbež, jo. Maso. Jo, prostě je to jedno, tohle je recept prostě na holoubátka, ale nechá se vlastně převést na cokoliv, nebo na jakékoliv jiné maso. Jo? Takže já to teď připravím Elišce ke stolu, ona toho kousne a ukáže vám, jak vám to chutná, nebo, ne, nebo jak jí to chutná, nebo nechutná. Já vím, že to chutná nebude, protože neděláme to samozřejmě poprvně, už to několikrát jedla, je to její hodně oblíbené jídlo, dokáže toho
holoubka, i když není to teda nic extra velkýho, že jo, ale zbaštit úplně celý na posezení, takže to zase všechna čest Elišce, která je malinkatá a zase tomu jídlu tolik nedá. Tak Eliška dělá ochutnávku na knedlíkem. Tak jaký to je, Eli? Dobrý. Zelíčko pochutnej. Nebo kedlubnu spíš teda. Nespal se. Špakuje? Jo? Jo. Je tam poznat rozdíl, jestli to kedlubna nebo zelí? Ne. Není. Masíčko ještě. Utrhni si třeba kousek stehínka, nebo co chceš, co ti chutná, to je jedno. Je to horký. Kůžička, to je to nejlepší, co může být kůžička, viď? Hloubátka. Tak co, povedlo se? Jo? Tak to máme všichni radost. Tak dobrý, jo? Už to musím vypnout, protože mi tečou sliny, já už potřebuju taky se najíst. No jo.